Tak dneska jsme strávili s Andrejem Babišem, Klárou Dostálovou, naší lídriní, do Evropského parlamentu. Strávili jsme celý den v Brně. Zakončili jsme to tady v Prigl baru na Přehradě. Úžasná účast, úžasná atmosféra, lidi byli skvělí, spoustu dotazů, moc si toho vážím. My jdeme hlavně bránit naše zájmy, bránit suverenitu České republiky, zájmy České republiky, a o tom je právě třeba to právo veta. Právo veta je o tom, abychom jako Česká republika tou suverénní zemí, svrchovanou zemí nadále zůstali. Nechceme přece nikdo, aby nás přehlasovávali velké státy, jako je Francie, Německo a tak dále. Co se týká Green Dealu, tam je zcela zásadní věci některé zrušit úplně, jako zákaz spalovacích motorů nebo právě omezování chovu dobytka. Musíme se podívat na emisní povolenky pro domácnosti. To považuji za úplně jako zhýralou myšlenku, aby to platili daňoví poplatníci Evropské unie. A ještě pak vymysleli sociálně klimatický fond, že když na to nebudeme mít, tak nám to milostivě dají ve formě nějaké dotace. To jsou úplní zvěrstva a nesmysly, které samozřejmě budeme chtít zrušit. Co se týká migračního paktu, to považuji za velké ohrožení bezpečnosti České republiky do budoucna. Vemte si, už jste to určitě v mediálním prostoru zaznamenali mockrát. Skutečně to, co schválil pan ministr Rakušan a vláda Petra Fialy v době předsednictví, může velmi výrazným způsobem zasáhnout do života nás všech. V tom migračním paktu jsou kvóty. Byť se to kvótami nenazývá, ale nazývá se to stanoveným počtem. Ale kdokoliv z nás si dáte slovo kvóta do Wikipedie, tak vám vyjede stanovený počet. Hrajeme si tady jenom se slovíčky, ale ty kvóty jsou tam jasný. Minimálně 30 000 migrantů, anebo výpalné 20 000 za každého z nich. A když si vezmeme jenom ta čísla, migrace za loňský rok 1 200 000 lidí, a vemu ten distribuční klíč, který je v tom migračním paktu, tak by to znamenalo 10 000 lidí do České republiky, a nebo se vyplatit v desítkách miliard. A já nerozumím vládě České republiky, když vedle toho chce splácet jádro, chce splácet F-35 a teď budeme platit 30-40 miliard ročně za uprchlíky. V momentu naší lídrině je Klára Dostálová a samozřejmě byli tady Jarda Břoch, který je dvojka, byla tady Jarka Pokorná Jermanová, byli tady další Nikolas Majer, který je jedenáctka za Jihomoravský kraj. Dobrý den, dovolte vás taky všechny pozdravit. Pane předsedo, já jsem přijel včas, já jsem opravdu spěchal z Prahy. Já jsem byl, než jsem sem přijel, tak jsem byl na jedné předvolební debatě, co pořádají studenti pro studenty. Byli tam se mnou napříč stranami, byli tam lídři starostů, TOP 09, takže koalice Spolu. A to, co jsem tam slyšel na té debatě od těch lidí, tak mě vlastně utvrdilo v tom, že ty volby jsou ještě mnohem důležitější, než jsme si mysleli, protože to, co říkají zástupci starostů, to, co říkají zástupci koalice Spolu nebo Piráti, tak přesně svědčí o tom, že vůbec jim nezáleží na tom, kam ta Evropská unie jde, a nezáleží na tom, jaké dopady to má na naše životy, protože některé jejich plány zní až absurdně a opravdu to trhá uši. Evropská komise by měla vzít okamžitě minimálně jeden krok zpátky, možná spíš více, a zastavit se nad tím, jestli to, co dělá, jestli opravdu nemá dopady na naše životy takové, že nám je to spíše ničí, než aby nás to posouvalo dopředu. Já jsem eurooptimista, mám rád Evropskou unii, ale to neznamená, že s tím, co dneska dělá, že s tím budeme souhlasit. Zároveň tady už zazněly všechny věci, nebudu to opakovat. My jsme do těchto voleb postavili velmi dobrý tým, velmi silný tým. Je to aňácký tým, který se bude rvát za naše zájmy. Já jsem ještě pořád aktivní hráč rugby, tak věřte tomu, že mám dobrou průpravu pro to, abych se tam za ty naše zájmy porval. Takže pojďte k volbám a děkuju vám. Takže děkuju a já bych ještě řekl pár slov k Evropě. My jako hnutí ANO vždy jsme bojovali za naše zástupce, aby jsme byli v Evropě zvrchovaná země. A to místo je Evropská rada. Evropská rada jsou prezidenti a my od vstupu je tam zasedací pořádek. Takže tady je Emmanuel Macron, tady je pan premiér Fiala, předtím jsem tam byl já, tady je švédský premiér. A tam jde o to, že tam se rozhoduje, musí všichni souhlasit. Nic se nepodepisuje, nehlasuje se. Je tam tichá procedura. Jo, rozdá se zápis a pokud já jsem nesouhlasil například, aby
snižování emisí bylo pro všechny státy 55% a chtěl jsem průměr, tak zvednu ruku a řeknu ne, já chci ten zápis změnit. Takhle to funguje. Takže právo veta, které i pan prezident Pavel, když byl v Bruselu, říkal, že bychom se ho mohli vzdát. Říká to paní Nerudová, Zastán, říkají to topáci, říkají to piráti. Ano, to by byla fatální chyba pro nás. Další věc, euro. My nechceme euro. My chceme českou korunu. Já jsem chodil na ty eurosummity. Chodil jsem. A v momentě, kdyby jsme neměli českou korunu, tak Česká národní banka je tam do počtu. Evropskou centrální banku řídí vždy buď Francouz, nebo Němec, nebo z Nizozemska někdo, Ital. Takže nechceme ani to euro. A teď jde o to, že v těch evropských volbách je šance změnit ten trend Evropy, jak jsem o tom mluvil. A je to strašně důležité. Vy víte, že my jsme vznikli v roce 2012 a nebudu se vracet v historii, ale vy víte, že kdo je náš největší soupeř. Víte to? Kdo? Média, žou, od rána do večera, Česká televize. Viděli jste toho Takáče, vždy toho Radka Vondráčka nenechal to povědět, ne? Moravec, tam už nechodím dávno. Oni jsou ty, kteří teď jedou kampaň o důchodech. Protože naši, Karel a Alenka, byli slušní. My jsme jim už poradili. Vždyť oni říkali před volbami, my všechno umíme. My všechno jak haly. Proč ty redaktoři se nezeptají? Pane premiére, vždyť jste v listopadu 2022 řekl, že nebudete navýšovat věk odchodu do důchodu. Proč mu to nikdo nepřipomene? Lidi na sítích to jedou. Těch videí, kde lhal, že nebude navyšovat daně a navyšuje. Chodí vám teďka složenky na daň z nemovitosti? A kolik tam máte? Násobky. Oni lžou. Jo? A bohužel, teď vznikla aféra, kde i pan prezident, a my ctíme institut prezidenta, jestli tomu nerozuměl na tom jednání, nebo co se stalo, a neříkal tu pravdu na tiskové konferenci. A teďka jedou, že zápis. To setkání bylo na Zelený čtvrtek, 28. března. Potom byly svátky, zápis přišel druhého, já jsem to včera ukazoval ve videu paní Perknerové z Deníku. Můžete se na to podívat. A ukazoval jsem, tady přišel návrh zápisu, a Karel Havlíček řekl, že s tím nesouhlasí. No a ten úředník ho poslal normálně někam, že na příštím jednání to uděláme. Jo? Takže není to pravda? Není pravda, že by hnutí ANO nemělo jasný program pro důchodce a pro zaměstnance, kteří budou do důchodu. 65 let max, přesto nejede vlak. Formuly nechceme měnit. Proč bychom měli? Odchod do důchodu? Proč se zkracuje zpět na 3 roky? Kdo chce pracovat jako důchodce? Návrh 0,4 je nepřijatelný. Chceme 1,5 a tak dále. My vám to všechno ukážeme v našem programu v březnu 2025. Proč oni teďka říkají, že my máme nějakým způsobem se s nimi domluvit? Že chtějí znovu okrást důchodce a chtějí, aby déle pracovali? Nároční profese taky chceme rozšířit. Takže my v tom máme jasno. Ale tohle je nejprolhanější vláda v historii této země. Pan premiér lže neuvěřitelně. Rakušan lže neuvěřitelně. Jo? Takže jim nevěřte médiím, ano. Manipulují, stále něco útočí na nás. Proč neřeší kampeličku, kde praví prachy? Okradli Ukrajinu o zbraně. Organizovaný zločin dozimetr. Teďka ten, co ho zavřeli, říká, aby tam šel i Rakušan. Ne? Dělaj z nás blbce. Něco takového arrogantního, jak je tahle vláda. A pan premiér řekl, no nás to nezajímá nějaké hnutí, ano, my máme 108, takže všechno převálcují. Takže to je teďka ta téma, oni to pojedou, byla to past. My jsme slušní a v dobré víře tam šli naši. Karel jim poradil, pilí zdroje na důchody, jim poradil, že oni to neumí.
Oni říkali, že všechno zvládnou. Nic nezvládli. Oni se chlubí naší prací. Tady je Žluťák. Vy máte jedinou onkologickou nemocnici v Brně. Petra Máva. Ano? Naše Petra. Prosím vás, v Praze my ani nemáme prevenci. Ty Pražáci, kterým já jsem chtěl postavit jedinou onkologickou nejmodernější nemocnici v Praze a dovezl jsem z Evropy 55 miliard pro české zdravotnictví a 15 miliard na národní boj proti rakovině, no tak nebude ta, protože ten člověk, kterého jste nám poslali z Brna do Prahy, to je jako úplně peklo. Nic horšího jsme v životě neviděli. Nejsou léky, nejsou vakcíny, je úplně ztracený. Zničil všechno, co jsme dělali. Národní boj proti rakovině, reforma psychiatrické péče. Všechno zničil. Takže na Žluťáku, skvělá nemocnice, se staví pavilon prevence. Za miliardu naše dílo. Já jsem to projednával s hejtmanem, ten pozemek. A oni stříhají ty pásky. Dálnice. Pan premiér se vás snaží přesvědčit, že dálnice se dá postavit za 2,5 roku, prosím vás. Kdy se začaly připravovat dálnice? Za Ťoka v roce 2015, když jsem byl ministr financí a řekl jsem, neexistuje, aby nějaký projekt na dálnici neměl peníze. Dostavili jsme dálnici Praha-Ústí, 32 let to trvalo. Dálnice kolem Hradce, pamatujete na Havránkovou? 20 let vyjednávali o pozemci. D1 jsme opravili celou. Takže všechno, co teď se otvírá, je naše dílo. I ty lety, kde se všichni teďka pyšnili. Jako ministr financí 2016 jsem řekl, ano, 20 let se to dělá, se teda o tom mluví, tak to dělejme. My jsme měli národní investiční plán pro zdravotnictví. Tady jsme byli s Alenkou v porodnici Bohunici. Primár mi říká, potřebujeme novou porodnici. A říkám, fajn, tak my to uděláme. Jo, tak to už jsem viděl, tady bylo těch politiků. My jsme společně přesvědčili ty ministerstvo financí, ministerstvo zdravotnictví, aby se to schválilo. Tak proč to nestaví? Proč to nestaví? Proč nestaví porodnici a polináře a další projekty, které my jsme měli? Centrální urgentní příjmy a tak dále. Takže oni žijí z naší práce. Ano, my jsme měli smůlu, že byl covid, jinak už jsme toho bývali, udělali podstatně víc. Tak to jsem chtěl říct, že my máme na všechno řešení. Tady je ta knížka Může za to Babiš, to je výkaz práce naší vlády. A vy dobře víte, že my jsme byli ve vládě vždy v menšině. První vláda byla na jenom 6, ano, druhá vláda, taky jsme byli v menšině. Stále nás někdo vydíral, komunisti, sociální a tak dále. Nikdy jsme neměli 108, nikdy. Takže ta situace je stejná. Oni stále kandidují proti hnutí, proti Babišovi, to oznámili, že to my jsme tady pro vás, my jsme tady catch-all party pro všechny, nejenom pro starší, ale i pro mladé, pro všechny generace. Ta hlavní témata dostat do Evropy normální lidi se zdravým selským rozumem, kteří prostě budou bojovat proti těm nesmyslům, které se z Evropského parlamentu padají prostě a které omezují naše občany, jako je zákaz aut se spalovacími motory, jako je povinné zateplování domků z 80. let, jako jsou emise, omezování našich zemědělců, kteří by neměli mít tolik kráv, protože krávy dělají emise, jinými slovy prdí, když to řeknu lidově, aby tomu každý rozuměl. Migrační pakt, my si chceme rozhodnout, kdo tady bude žít. Ne, že nám to bude diktovat Evropská unie, je to o bezpečnosti naší země, takže potřebujeme být bohatou nevěstou, to znamená získat co nejvíce mandátů, prosím moc občany, aby přišli volit, aby si nemysleli, že Brusel je 1100 kilometrů daleko, takže se nás to netýká, týká se nás to, dotýká se to našich životů a když my budeme bohatá nevěsta, získáme víc mandátů, tak zase dostaneme do frakce, kde budou podobně smýšlející poslanci z jiných zemí a podaří se nám prosadit spoustu věcí. Děkuju a přejeme hodně úspěchu vašim kandidátům. Děkuju moc a přijďte prosím 7. a 8. června k volbám. Moc si to vážím. Děkujeme. Tak.
děkuju. No, dobrý. Ze Znojma už si uzurpuje mikrofon. Zdravím vás všechny, dámy a pánové, přeji vám krásné slunečné odpoledne. Počasí se nám velmi vydařilo. Já jsem velmi ráda, že jsem dostala pozvání sem mezi vás a přicházím za občany města Znojma, protože pan Babiš a hnutí ANO je zrovna ve Znojmě velká srdcovka a já věřím, že stejně jako my u nás ve Znojmě, že podpoříme hnutí ANO i tady v Brně. Děkuju. Dobrý den, já se jmenuji Nikolas Majer, já jsem kandidát do Evropského parlamentu za Jihomoravský kraj. Stejně asi jako všichni, kteří tady dnes jsou, nejsem spokojený s tím, jak fungují ty tradiční politické strany, jaké mají veškeré korupční kauzy, jak se starají o tu naši ekonomiku. Určitě je pro mě důležité, že hnutí ANO se staví proti tomu a snaží se dávat prostor důležitým ekonomickým myšlenkám a odborníkům. Já sám pracuji už mnoho let s institucemi Evropské unie jako ekonom, připravuji ekonomické prognózy, mám zkušenosti se schvalováním státních rozpočtů, dozorem nad bankovním sektorem. Myslím si, že bude neuvěřitelně důležité dělat ty správná ekonomická rozhodnutí, zejména v době, kdy Česká republika má tolik ekonomických problémů. Zejména si myslím, že důležité téma pro evropské volby bude i byrokracie a jakým způsobem přeškrcuje našu ekonomickou situaci. Zároveň z mých zkušeností v Evropě vím, že ne vždy si Evropa všimne Jihomoravského kraje a zejména mého rodného Brna. Takže určitě budu rád, když hnutí ANO bude slyšet v Evropské unii a bude tam zastupovat naše zájmy. Jedna z věcí, co lidi vždycky zajímá, je, jakým způsobem budeme řešit Evropskou unii. Například pan prezident mluvil o tom, že jsme se měli zbavit našeho veta v Radě Evropské unie. To je každopádně něco, v čem jsme zásadně proti. Naše veto v Radě Evropské unie je něco, co nám pomáhá udržovat naše národní zájmy a v případě, že bychom se toho práva veta zbavili, nebyli bychom schopni bránit naše národní zájmy tak jako doposud. Takže my jsme určitě proto, aby Česká republika měla zastoupené své národní zájmy v Radě Evropské unie a aby určitým způsobem regulovala moc ostatních evropských institucí. Koryto jsem neměl. Veškeré příjmy, které jsem dostal z politiky, jsem věnoval nadaci pro samoživitelky. Ano, za prvé. To je asi několik desítek milionů. Jo? Za druhé, jsem pracoval pro naši zemi víc než sám pro sebe. Když jsme byli menšinová vláda bez důvěry, tak vláda začínala v 6 ráno, pane. Když jsem byl ministr financí, tak jsme začínali v 6 ráno a seděl jsem tam až do noci. A odcházel jsem poslední. Hasínal jsem světla, protože i doma zhasínám, ale i tady jsem zhasínal. Jednou kolegyně Tunde křičela z toalety, já jsem ještě tady, jo, tak jsem ji znovu rozsvítil. Takže já jsem pracoval pro naši zemi podstatně víc než pro moji firmu bývalou. Ano, a věřte mi, že jsme to dělali s maximálním nasazením. Tady je výkaz práce naší vlády. Když jsem byl ministr financí, tak jsme měli přebytkový rozpočet. Tak jsme snižovali zadlužení. V roce 2019 jsme ho snížili na 29% HDP. Ano, snižovali jsme daně, 504 miliard. Tady točené pivo za nás jsme snížili 21% na 10% DPH. Zavedli jsme EET. Protože zaměstnanci platí daně, nikdo se jich neptá, každý měsíc jen to vemou z pásky. Takže žádné koryta jsme neměli, já jsem si všechno platil, na rozdíl od nich. Za Sobotky byla vláda až kolem, aby jsme se tam naobědvali, no já jsem tam ani nechodil. Na úřadě vlády jsme dali do podatku zahradu, kantýnu, všechno. Ano, a na to jsou výsledky. Takže žádné koryta,
neexistuje. Za mě jako premiéra nebo ministra financí nebyl žádný skandál. Nebyla žádná korupce. Neexistuje to. Doneste mi jednoho úředníka, kterého já bych požádal, že bych něco chcel. Není takový. Není. Ano. A proto oni dělají proti nám všechno, co dělají. Protože já nemám koaliční potenciál, protože nekradu a neživím se politikou. Oni ve vládě jsou na vrcholu své kariéry. Kolik je tam učitelů? 4 nebo 5? Díky nám mají učitele 49 tisíc. Teďka berou od vás 250, mají všechno zdarma, jedí zdarma, ochranka, všechno. Takže se mýlíte, a tady to máte všechno napsané, ano, a my jsme měli jasné výsledky, i když jsme byli v menšině. A protože jsem byl úspěšný ministr financí, tak mě Sobotka v květnu 2017 vyhodil vlády. To všechno se dá dohledat, jo? Takže já jsem v této zemi vybudoval firmu, která zaměstnává 40 tisíc lidí v Evropě, odvádí desítky miliard, to není jenom o daních, to je o odvodech. Každý zaměstnanec odvádí sociální pojištění, zdravotní pojištění, ano, takže mě nikdo nemůže vyčítat. A já jsem založil to hnutí protikorupční, protože ta korupce byla nesnesitelná. Topolánek, Dalík a všichni, nesnesitelná. Měli jsme jasné výsledky, takže se omlouvám, ale s vámi zásadně nesouhlasím. Tady si vemte tuhle knížku, tady to máte napsané všechno. Prosím, pane. A ještě vzadu máme plno knížek. Například sdílejte, než to zakážou. První věta je 29. června 2018 ve 4 ráno jsme zabili migrační kvóty. Jo, takže my samozřejmě si myslím, jsme dělali maximum. Ano, a měli jsme smůlu s covidem.